Jejich jméno je synonymem pro bezcharakterní jedince schopné těch nejhorších činů. V pohádkách a legendách vystupují jako záludní a nebezpeční tvorové nebo jako úplní hlupáci. Přitom jsou to skvělí lovci a obětaví rodiče. Žijí v klanech, které mohou čítat až 80 členů. Většinu času ale tráví v mnohem menších skupinkách na teritoriu, které může měřit 40, ale i 1000 kilometrů čtvereční. Dlouhou dobu se tradovalo, že hyeny jsou mrchožrouti, závislí na tom, co najdou, případně co ukradnou jiným predátorům. Hyeny jsou ale opravdu úspěšní lovci. Vlastní úlovky tvoří 70% jejich potravy. Když hyeny loví, jsou úspěšné asi ve 30% případů. V domorodých afrických legendách hraje hyena dvojí roli. V Etiopii věřili, že se lidé zvaní Kora mohou likantropicky měnit v hyeny a v této podobě škodit lidem. A dokonce mohli jiného člověka i zabít. Na druhou stranu v křováckých legendách vystupuje hyena jako doopravdy tupé zvíře. Pomalé, hloupé, které každému skočí na lep. Je to zajímavý protiklad démonickému vnímání hyeny u jiných černých, ale i bílých národů. Když mají možnost, hyeny neváhají využít člověka jako zdroj potravy. V 60. letech během etiopského pokusu o převrat bylo pozorováno, jak se vydatně krmí na mrtvých tělech. Krmení na mrtvých lidských tělech nebo lovení nemocných lidí bylo ovšem nepřirozené chování podmíněné velmi extrémními okolnostmi. Zdravá zvířata v normálním prostředí nebývají vůči člověku agresivní. Hyeny. Zvířata, která nemá nikdo rád?